Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na téma, jak bychom měli investovat, podnikat a být nebo podobat se tak milionářům nebo samozřejmě tím e, miliardářům a mohli bychom právě zvětšit svůj majetek, svoje příjmy. Podíváme se na velice zajímavý článek, právě s pěti důležitými chybami, kteří právě milionáři nedělají a my je pravděpodobně děláme. A myslím si, že to bude rozhodně velice zajímavé. Pokud se vám bude toto video líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jdeme se podívat na tento článek, kdy milionáři mluví o pěti chybách, které bohatí lidé právě nedělají a proto se jim povedlo být takto úspěšní. Budu vám velice vděčný, pokud vy mi dole pod videou napíšete třeba nějakého známého investora, podnikatele, kterého máte rádi, třeba jste o něm četli nějakou knížku, nebo ho sledujete třeba v časopisu Forbes, a berete vlastně od něj inspiraci a tím samozřejmě i motivaci do vašeho se dalšího podnikání, do vašeho dalšího vzestupu na zvyšování příjmů, zvyšování majetku. Rozhodně vám budu velice vděčný. Jdeme tedy se podívat na tento článek. První chybou, kterou právě milionáři nedělají, je negativní postoj. Pokud do mé firmy píše právě nebo říká paní Korko Rán, najímám zaměstnance, případně hledám obchodního partnera, vždy si všímám jedné věci a to pozitivního přístupu, říká právě daná milionářka. Myslel jsem si, že dokážu změnit někoho s negativním přístupem, ale později jsem tyto lidi musela vyhodit. Jeden negativní člověk dokáže složit celý tým na kolena i když je v něm 10 pozitivních lidí. Nic a nikdo se nepostaví do cesty tomu, kdo řekne, dokážeme to. I v těžkých časech musíte být schopni se oklepat a nadále si udržet pozitivní přístup, ať se děje cokoliv, dodává známá milionářka. My jsme teďka na tom měli vlastně v práci nejenom na toto téma, ale vlastně seminář, takovou přednášku, a opravdu jděte si do svědomí s tím postojem, pokud vy přijdete do práce naladění, baví vás ta práce, případně zrovna dneska jste se dobře vyspali, i když třeba vás obecně ta práce třeba úplně nebaví, a dneska jste se zrovna dobře vyspali, jdete tam, udělám dneska, splním tu normu, udělám tento úkol, toto zvládnu a tak dále. A pokud náhodou v té práci potkáte právě někoho, kdo se dneska špatně vyspal, tak okamžitě zjistíte, trošku si vějte do té paměti, pokud se vám to stalo, pokud vám začne říkat, chtělo se ti vstávat, mně se vůbec nechtělo, no dneska vůbec se mi nechce, no prostě to nedám, ta práce je hrozná, tento kolega je hrozný, a další prostě negativní věci tak okamžitě tu negativitu přinese i na vás, minimálně částečně, a vy potom, jak od něj odejdete, se začnete říkat, jako já jsem se do té práce dneska těšil, ale jako je to pravda, šéf je špatný, má malou výplatu, dlouhá pracovní doba a tak dále, prostě úplně vám sebere tu pozitivní energii, což samozřejmě je špatné, Nejvíce samozřejmě na podnikatele, vy jako zaměstnanec máte nějakou normu, tak vy samozřejmě na 99% splníte třeba tedy otrávení, ale co se týká samozřejmě vedení vlastního podniku, tak kdyby vás takhle nějaký váš partner právě ovlivnil, tak to je samozřejmě ještě horší. Další chybou, kterou právě milionáři nedělají, je přílišné přemýšlení nad rozhodnutím. Pokud dokážete uplatnit pravidlo 40 k 70, budete úspěšní ve všem, čeho chcete dosáhnout. Před několika lety jsem si osvojil cený princip generála Kolina Paula, který řekl, potřebuješ 40 až 70 informací k tomu, abys dokázal učinit nějaká rozhodnutí, říká pan Shine Rawls, zakladatel a CEO společnosti Rawls Consulting. Pokud budete vyžadovat každý detail, promeškáte mnoho možností. Tak co dělat v případě, že o množství informací nevíte? Věřte si, udělejte nějaké rozhodnutí a hlavně pokračujte dál. Efektivní vedení firmy je směsí vědomostí a zkušeností. Vaše schopnost činit rozhodnutí bez informací bude často jednou z vašich nejcennějších hodnotových nabídek. Já bych to tedy připodobnil třeba k mému začátku investování do akcí, protože opravdu v začátku jsem o tom vlastně moc nevěděl. Pomalinku jsem si to načítal, už jsem měl tedy nějaké informace načtené za nějakou polovinu roku 2019, ale potom prostě přišel covid. Já už jsem věděl, že ano, propady jsou. Prostě propady jsou, i velké propady, ale potom... Ve velkém prostě procentu případů se opravdu ty akciové trhy zvrchají. Třeba jsem nečekal, že se zvrchají e, tak rychle, ale bylo to tak. Tak jsem prostě, i když jsem tomu ještě úplně nerozuměl, tak jsem si to obchodníka, brouka e, založil a zainvestoval jsem nějakou částku právě v těch skoro největších propadech období covidu, plus tedy postupně jsem ještě přikupoval, protože právě v článcích, ve videích na YouTube právě říkali, že bychom měli přikupat, ale samozřejmě stále jsem měl v hlavě takového malého jako brouka, ale jak se to bude dělat e, s daněním, e, jak je to s dividendami, s prodej, já jsem v té době ještě třeba nevěděl, že existuje nějaké pravidlo, e, vlastně e, tří let jako časového testu, nevěděl jsem, že je lepší mít třeba radši ETF, e, v tomto začátku období, pokud opravdu si ještě nejsem jistý, nemám žádnou e, daňovou poradkyní vlastně, Najít tou připravenou, tak jsem prostě stejně do toho šel, protože postupně jsem si načetl informace, že pokud ty dividendy budou do určité částky, tak vlastně nemusím zatím do daňového přiznání dávat. Pokud odprodám do těch 100 tisíc, tak taky vlastně nemusím to řešit, i když ten časový test nesplním a nemusím vlastně danit. Takhle je to taky důležité si trošičku říct, že ano, už mám nějaké informace, 40 až 70. Například, ale měl bych prostě do toho jít, ať už je to podnikání, investování, případně něco jiného, třeba i e, nějaký vztah, už mám nějaké informace o té o osobě, tak samozřejmě můžu do toho jít a ten zbytek, e, těch 30%, prostě za tu dobu, třeba jedno až tři let, zjistím, zda opravdu e, je to všechno v pořádku, případně jsou tam nějaké třeba nesrovnalosti, které v ubozovkách dokážu přejít, protože nikdo není dokonalý, samozřejmě ani já jako ten druhý, jakože z toho vztahu tak taky se něco nemusíte partnerce zase na mojí straně líbit, ale pokud se mi to prostě povede, tak potom už do toho můžu jít úplně naplno a třeba jít do manželství, jo. Jdeme tedy na další bod. Třetí chybou, kde tedy milionáři tuto chybu nedělají, je žádný úsměv. Síla úsměvu se podceňuje. Příjemný, upřímný úsměv okamžitě vytvoří důvěru, která je základním kamenem každé obchodní transakce. Nejenže úsměv přidá pozitivní náboj a energii vašemu výrazu, ale díky němu budete pro lidi vypadat právě přístupněji, říká Holly Parker, zakladatel společnosti The Holly Parkers, s tržbami více než 8 milionů dolarů. Lidé chtějí dělat biznis s těmi, kteří mají rádi, se kterými se dokáží spojit a cítí se při nich příjemně. Nepřetvářujte se, protože čím více jste upřímní a na nic si nehrajete, tím větší dojem uděláte. Studie navíc zjistily, že usmívání se vás dělá šťastnějšími, zdravějšími a jste kreativnější. Co je ale na tom nejlepší, nic to nestojí, úspěv je právě zadarmo. Věřím vám, že jste byli už na, třeba u nějakého finančního poradce, u člověka z banky, který vám chce udělat nevím, hypotéku nebo nějakou půjčku, případně u nějakého dílera nebo prodejce automobilů, tak bych si zase do paměti sešel podívat, zda se tito lidé prostě usmívali, cítili jste se s nimi prostě příjemně a na 99% to tak prostě bude. Je to tak, je to psychologické, pokud opravdu ten člověk něco vyzařuje právě pozitivní, usmívá se, tak vy a my obecně jako lidé se prostě k tomu e, přikloníme taky, k tomu pozitivní, té pozitivní energii, e, k tomu úsměvu, e, k, to, k tomu člověku se trošičku e, přímkneme a potom se nám samozřejmě ty názory toho člověka zdají e, velice dobré nebo tedy i správné. Kdyby to samozřejmě bylo naopak a tam přišel nějaký pán, nějaký prodejce, no tak, tak si vyberte, já se o vás starat nebudu, tak budete si vybírat, ale je možná, že si vůbec nic nevyberete, protože jste prostě neměli ten pozitivní vlastně vhled v dané situaci, abyste si třeba to nové auto koupili. Ale když tam přijde prostě pán, který se směje a přijde za vámi Řekneme vám e, dobrý den, vítám vás, tady jsem velice rád, že jste si vybrali e, naši společnost. Máme tady teďka velice zajímavou nabídku. Například pokud byste byli zájem o elektromobil. Teďka tady máme zrovna elektromobil, který se už vrátil dva roky jezdil, takže opravdu ta cena v porovnání s novým je opravdu mnohem levnější. Samozřejmě, pokud stále ještě chcete spalovací nebo auto se spalovacím motorem, není vůbec žádný problém. Máme tady jak. Jak nové auta, tak samozřejmě ojeté. Pojďte se mnou, všechno vám vysvětlím. Tak si myslím, že je to rozhodně lepší, než právě nějaký znuděný zaměstnanec, kterého to v vozovkách ani nezajímá, neusmívá se, ale budu vám samozřejmě vděčný, pokud mi dole pod video napíšete vlastně odpovědi na tyto otázky, které vám tady ve videu říkám. Dalším bodem je zaměření se na více věcí najednou. Vyberte si jednu věc, která vás naplňuje a udělejte ji lépe než kdokoliv jiný. Spousta lidí má přes tisíc klik nápadů, ale nikdy na žádném nezačnou pracovat. Namísto toho se budou starat do e, biznisu někoho jiného, říká James Daly, spoluzakladatel Daily Law Group. Pokud například nejste právník, netvařte se, že jim jste. Zůstaňte na své cestičce a přidejte se ke zkušeným profesionálům. Podepisujte kontrakty a formulujte vaši společnost správným způsobem. Pokud to stojí za to dělat, tak to dělejte správně. Jednou jsem opustil společnost proto, že zakladatele mnohem více zajímala jeho další nápad jako úspěch firmy. Protože snil o nových vynálezech, doslova vyhladověl svou firmu o zdroje a nevěnoval jí pozornost. V konečném důsledku jsme ztratili mnoho zlomových příležitostí, říká právě Daily. Takže ano, samozřejmě společnost by měla dále inovovat, ale ne tedy vůči tomu, jaký produkt v současnosti dělají. Takže dělám nějaký produkt, takže bych se mu měl taky na 100% věnovat a pokud chci provést nějaký nový produkt, případně ten stávající produkt vylepšit, tak samozřejmě nějaké Zdroje tam dám, ale nemůžu opravdu jít pouze do toho nového produktu a ten produkt, co mi vlastně vydělává, díky kterému přežívá, co se týká e, firmy, tak že ho upozadím a tak nějak, tak si ho nakupujte. E, nás to nezajímá nějaká propagace, nějaký marketing a tak dále. To nás prostě nezajímá. Takže takhle by to rozhodně být nemělo. Případně u vlastně e, zakládání podnikání, případně. U i řešení vlastně osobních úkolů bychom si měli udělat nějaký e, seznam, třeba deseti úkolů, které bychom měli splnit, ale které jsou v ten daný den opravdu nejkrizovější, tak ty bychom měli udělat. To je zaměření se třeba na jednu, dvě, tři důležité věci, a když se mi potom povede splnit ještě dalších těch pět úkolů, tak samozřejmě skvělé, ale tyto úkoly už je teďka velice pálí takže ty musím udělat případně založení toho podniku. Tento si myslím i pomáhli mi s třeba kamarádi, nějakého dotazníku. Tento by mohl být nejschudnější, zkusím tento, mám jich v záloze více, když to nevíde, zkusím další a tak dále a tak dále. Poslední chybou, kterou tedy milionáři nedělají, nezapisování si důležitých událostí. Jako podnikatel se držím jednoho pravidla, díky kterému věci dokončím rozvrhnu si a organizuji každou věc, ke které jsem nějak zavázán. Může to znít jako nesmysl, ale většina lidí to nedokáže, říká Denis Najar, spoluzakladatel spolužby accountingdepartment.com. Pokud se dokážete dostat do rytmu a budete si umět přiřazovat úkoly a schůzky v kalendáři, už nikdy vám nebude dělat problém vzpomenout si na všechny ty věci, které jste zapomněli ve tři ráno. Já to dělám vlastně taky a myslím si, že to dělá minimálně třeba 50% lidí. Budu vám zase vděčný, pokud mi dole pod video napíšete, za to děláte taky, jestli prostě opravdu zapíšeme ty úkoly, které bychom měli splnit a potom si je buď začáráme, já to teda začárám, pokud mám splněný, nebo si tam dám prostě fajfku, mám hotovo, říká se vlastně to do list, to do list, udělat prostě ten svůj list, ten svůj seznam a myslím si, že je to skvělé, protože potom to i vypadá a jsem pozitivně naladěn s tím, výborně udělal jsem první úkol. Tak, teď se vrhneme na druhý, výborně mám druhý, mám třetí, dneska jsem udělal všechny úkoly, výborně, teď si můžu třeba i v mezidobí třeba po pěti úkolech, pokud jim mám třeba deset, tak rozdělit na půlku, trošičku si třeba odpočinout a vrhnout se na další část tohoto seznamu. Já si myslím, že rozhodně je to skvělá věc, za prvé samozřejmě na nic nezapomenu a za druhé si myslím, že mě to, aspoň mě, to dává ten pozitivní postoj k tomu, výborně jsem prostě dobrý, udělal jsem tento úkol, už jsem ho měl dělat opravdu dlouho, mám ho splněný, takže skvěle. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Budu vám vděčný, pokud mi napíšete ty odpovědi vlastně na mé otázky, co jsem vlastně tady ve videu říkal, budu vám velice vděčný. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, a což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou. What Think about being a millionaire. I think it's you have a million dollars that you're not going to spend. And that because you're not going to spend it, you have this giant cushion that will give you independence and autonomy. And so you can wake up tomorrow and say, I can do whatever the hell I want today. I can work for who I want. I can work for as long as I want. I can retire when I want. The world is yours.